tam dneska opravdu pracovala i souhra, hlavně v té obraně, nejenom nasazení, protože někdy to není jenom nasazení, někdy je to i právě o tom, že ty hráči musí převést dobrou spolupráci v obraně a to byl ten rozhodující moment asi, i když třetí čtvrtina byla ohromně těžká, protože Nitra nás začala stahovat ten rozdíl, ale zase jsme se odpíchli v obraně, měli jsme několik zisků, mohli jsme dát lehčí koše, taky jsme dneska neprohráli tolik míčů pod vlastním košem v doskakování a to si myslím, že byl taky jeden z těch parametrů. Komárno vyhralo zaslúžene, pretože od začiatku pôsobilo pohyblivejšie a tak bezprostrednejšie v riešení situácií. My sme stále doťahovali a jednoducho bolo vidieť, že ten správny rytmus ani v obrane, ani v útoku. A asi tá paralela medzi obranou a útokom je markantná, pretože sme sa trápili, sme boli statickí a jednoducho sme prehrali tento zápas, dá sa povedať, úplne zaslúžene a od začiatku.